So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where. Tak nazdar, kamarádi. Hele, vím, že jsem teď neuploadoval nějakou dobu, omlouvám se za to, ale jsme strašně busy s Amy, protože nevím, jestli víte, ale v sobotu máme svatbu a teď jsme zrovna tady v Utahu, tady máme další dům v Utahu, je to z Airbnb, jsem si ho pronajal pro celou moji rodinu, stál $140 na den, což je hrozně super, protože tady hotel, jeden pokoj stojí taky $140 na den, takže máme za $140 na den, máme dům prostě velký, krásně vybavený, s 5 ložnicema, takže pojďte se kouknout dovnitř, jak tam vypadá. Tady mají takovýhle super prostě vchodový dveře. Takže, tady tak vejdete dovnitř, tak prostě si všimnete, že tady mají jakože takový prostě vystylovaný, takový, všechno je tady starší. Tady dosvítím a hele, tady zrovna. Zrovna tady mám oblek na svatbu, ten musím někam dát. A vidíte tady prostě jaký hezký kožený kauče a tak. Pojďte sem, tady máme jakoby, jak jsem říká, jídelní stůl a prostě jakou jídelnu. Všechno prostě výrazný židla. To vypadá všechno strašně super prostě. Jakože fakt luxus je to tady. A asi jsme měli prostě hrozný štěstí, jak jsme to tady vyhmátli, protože fakt to stojí jak ten hotel, ve kterém jakoby zůstává zbytek lidí. A pojďte se kouknout, sem tady máme prádelnu teda, nic moc. A tady je jakoby další jídelní stůl, který je trošku horší a koukněte na tu kuchyň, jo. Tady je prostě super kuchyň tohle z toho. Omlouvám se na ten bordel tady, tady máme s Amy jídlo na obě, to jsme máme prepovaný. A koukněte na tu správnou americkou lednici tady. Bum. Pořádně velká lednička, to jsou samý zdravý věci. Tady máme také sporáček. Mikrůnku, všechny kávovary a tady všechny hovadiny. Tohle, what is this? Mini toast, na toasty, tady v Americe mají všichni. A tady prostě bobří obývák. A to je super, že nám tady připravili třeba, víš co, máme tady pračky, že jo, z toho Airbnb, máme tady počítač, tiskárnu nám tady připravili, internet, všechno tady funguje. Xbox tam je, prostě všechno. Koukněte na ten prostě obývák tady. Tady máme nějaký koupací křesílko. Oh, that's way too comfy. Wait. Oh my god. No. Sit back up. Sit up. You did it wrong. Oh. Oh my god. Looks like the tour's over. Do you mind if I sleep here today? Yes. Tak jo. How do I get out? You pull this thing up. Ooh. Tak jo, tohle je gauč. A obýváček super. A tady půjde se ven. Jdeme ven a tady máme prostě tři grily, tam máme houpačku pro děti a prostě krásnou zahradu s posezeníčkem a jednou díři, let's go inside. Takže tady. Ok, let's go upstairs, ložíme upstairs. A ještě tady teda, tady garáž, kterou taky můžeme máme používat. Bum. Dveře do garáže, jsou tady teda na 3 auta, oni tady ještě nějaký nechali. Pak tady je další koupelna, pak tady dole. Dole máme jako 2 ložnice, ukážu vám jednu z těch ložnicí. Tady je jedna ložnička, nějaká taková pro děti. Oh, don't break it! This is not comfortable, that. Good thing we're not sleeping. Tady je jedna ložnička, tady se starou televizkou. A tady se koupelná a tak, ale jdem nahoru. Oh, you're going too fast. It's leg day today. Leg day today? Yeah. Check my calf. Hele, rada, pro život. Wait, you gotta keep doing it. Ty to chcete být velký lejtka, tak choďte po schodech prostě a dělejte výpody. To vždycky funguje. Hele, co vám musím ještě ukázat? Mají tady všechno jakoby takový, říkají tomu smart home a všechno můžete upravovat takovýhle mini obrazovkách. Zmášnete? Můžete se kouknout na nastavení, kalendář svůj, energii, větrák, termostat, takže termostat si dáte. Oh, tu presi. Tady si nastavíte, jestli chce cool, nastavíte si teplotu, jako chcete doba. A tady máme pokoj sejmý, ten má hrozný bordel, to vám ukážu. Tady je koupelna malá, jedna. Pohodová
A tady je další pokoj, tam je ségra, to vám taky neukážu. A tady je jakoby master bedroom, jakoby hlavní ložnice v tom. Co je tady? Tady máme prostě krásný takovýhle postel. Samozřejmě tady máme becherovku, co jinak. What? Becherovka je mý. You know what it is? No. What is that, the prune? Yes. I don't know. Oh, it's for dance. Yeah. Oh, yeah. Tady je obří koupelna. Obří šatník, který je mimochodem the walk-in closet. A tady v Americe tomu říkají walk-in closet, protože do toho můžete vejít a pak si vybíráte vevnitř. A tady zase obří sprcha a záchod malej. Oh yeah, let's go. What else is there, if you want to show? I think that's it. How many minutes do you have? So, six. Six? Okay. I'll show you something else. What? Let's go. Where are we going? I don't know yet, but we'll figure it out. Thank you. Miss Amy said I'm doing nice. Amy, what do you want? Ketchup? No. You don't want ketchup in this? No! It's turkey. How about it? Krutí maso se zeleninou a feta sýrem. Feta sýrem. Nejsme feťáci, ale jíme feta sýr. Hele, v sobotu máme svatbu, je to hrozně prostě nabitý teď, takže omlouvám se, že nebudou videa. V pondělí hned letíme na Líbánky na Havaj, budu se snažit prostě něco tam posílat, ale je to fakt těžký. Doufám, že to pochopíte. Kdo chce vidět, co se stalo na rozlučce se svobodou, koukněte na Michalův kanál, kde to bude. A zítra jako máme prostě jako barbecue s jednou částí rodiny, v pátek barbecue s druhou částí rodiny, pak tady má jakoby zkoušku svatby, tady v pátek je zkouška svatby máme, prostě jakoby musíme jenom projít tou uličkou a tak, prostě se všechno vyzkouší a po zkoušení je něco, čemu se říká rehearsal dinner a jde se prostě na večeři jako s nejbližší rodinou a těma družbama a družičkama a pak máme chill a pak v sobotu 5:30 bude svatba tady v Utahu. A na to se strašně těšíme s Amy. Are you looking forward, Amy? To what? Everything? I mean, to the wedding. Yeah. Honeymoon. Yeah. Wait, let me show them to you. Do you want to say hi to Czech peoples? Ciao. Thank you. Amy. Yes? What are we going to do in Hawaii? We're going to go surfing. Surfing. And cage diving with sharks. Yeah. Let's do it. Takže zkusíme surfování, už máme jakoby jeep tam nastavený na půjčení a máme tam dva jakoby surfy, takže bude super. Zkusíme najít, jako kde se můžete potopit v té kleci a sežralo kava, takže uvidíme, jestli to půjde. Takže jo, kamarádi, děkuji za sledování, jestli ještě nemáte subscribe, dejte subscribe, protože hele, teď dnes nebudu nic, ale až se vrátíme z Havaje, tak budou videa prostě každý den zase, bude to super, těším se na to, už máme hlad, takže já se jdu najít, držíme takovou mini. A já taky. Takovou mini dietu na svatební líbánkovou dietu, aby jsme jakože zase nebyli tam jak lachtani. A nic no, hele, mějte se dobře, plňte si svoje sny, věřte tomu prostě, hele, já teď žiju svůj prostě život snů, jakoby to řeknu asi. Prostě mám holku svých snů, prostě žiju si život svých snů, mám tady spolu svoji rodinu, v tomhle domě prostě v jednom jsme tady, jdou se mnou na svatbu v Americe, prostě je to neskutečný, když prostě můžu rodičům ukázat Los Angeles nebo New York nebo tak. Hele, mějte se fanfárově, kamarádi. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in.